Ahoj. Já jsem Maty. Já jsem Sára. A dneska budeme prostě, já vím, že je to hodně trapný, ale prostě reklama na naši kolu. Určitě jste si všimli, že v každém, ale fakt v každém videu používáme tuto kolu, Kterou si sami vyrábíme. Ne, tak to zase jakože ne, ale prostě jsme vám to jenom takhle chtěli říct. Já vím, že jste si toho asi všimli, ale neměli jsme co točit a tak jsme natočili tohle. Promiň. Tak, No, že o víkendu nebudeme asi natáčet videa, protože jsme prostě asi, jako prostě nejsme spolu, takže nenatáčíme o víkendu videa. Tak abyste si počítali. jo. No a ještě k tomu něco, jo. Že já vím, že je to hodně, ale hodně krátký video, takže se za to omlouvám, ale prostě jsme neměli co natočit, tak jsme natočili tohle. Takže Počkej, a do kolika máme to?